Čau lidi, tady Snake, je tady se mnou Volis. Čau lidi. A dnes budeme hrát Alliance Swarm. Alliance Swarm je co-op hra, kterou lze stáhnout zdarma na Steamu. Není to nějak extra velká dlouhá hra, ale je to zábavná hra. To ano. Jsme se řadili na to, natočit kampaň v této hře. No, tak já budu hrát za technika Vegase. Já budu hrát za oficíra, což je důstojník, za Karla Jaggera. Jagger. Epický jméno. No, Vegase Jagger. Jagger. Nebo nějak tak se dočte. Řekl bych, že to je Jagger, ale Jagger. No, ale Jagger vlastně zní líp. Jagger zní líp. Já jsem mu klasický samopal, co mají technici, brkovnici a mám heavy armor, což mi dává trochu odolnost proti poškození. Tak já mám M42 Vindicator, což je brkovnice, jenom pro ty pro oficíry. Jako druhou zbraní mám Rail Rifle, která má jeden náboj, ale je hodně dobrá. A potom speciálně mám zápalný mini. Jinak, tak. Ten tvůj Vindicator ještě má ohnivý granáty. Koukám. To je pravda, a ten tvůj zase má ty. Jo, stun granáty. No. Samopal. Co hustý. Tak můžeme začít. Asi jo, ne? Jo. Start mission. Tak jdeme to. Já jsem ten žlutý frajer, vole jsem ten bílý frajer. Já jsem šedej. Fuck you. Jo, můžu zvlátit bedny, tak jo, víme, zvlátit bedny. Jsou dveře, ty musím jako technik hacknout. Ještě by bylo dobrý dodat, že hrajem na obtížnost hard, což je asi druhá nebo třetí nejtěžší. Takže třetí, tam bych musel... No, myslím, že jo, no. Tam je hodně šilnějších obtížností. Na radaru už mám nějaký pohyb, kámo. Mám předek teda. Nebyt! Fial nabití. Dobrý. Tak jdu zadek. Jo. Tak. Nabijím. Nabit. Tak to mi special samopal má výhodu, že má auto aim, takže se sam zaměřuje na nepřátelé. Wow. Okay. Aký výbuch. Zadáme to. Mám zadek. Tady ten. On. Bacha. Fail miss. Můžeš. Takový railgun. Sakra. Je dobrý dodat, při nabíjení máte quick time event, když se do ní strefí, tak nabijete rychleji, a když ne, tak pomalej. To bude. Macha. Svině. Já to veldnu teda. Já to jasně veldnu, já jsem technik, já to odveldnu rychle. Ah! Co je? Já. Pojď. Dudu. To ještě zavřu. Jdeš za náma. Ale bych se nabil brzy. To byl ten quick time event. Jak dobrý vědět, že když tady nabíjíte, tak ztratíte všechny náboje, co jste mi zásobníku. Ano. Když to nabili. Jo, důležitý. To tak já mám předek teda zase. Jop. To si snažím vystřelit celý zásobník, když nabiju. Přijdou. Jdeš? No dobrý. Jdem, pojď, pojď. Jop. Ty tam už jenom stojí. To já vezmu. Jo, a to teď zatím vyčistím vepředu. No, se na to nejdu. Tady to odvolnu, tam bude dobrá věc. Ha, takový triple kill tím railgunem. S tomým brkovici, kterou jsem mi nepoužil, vezmu. Počkej, pane. Kluci se nechám, to mám plný náboje. To byl sami sentry gun, který můžu někam postavit. Což je tady bude hodit.
Tak, dveře jsou vylodnutý. Hejzl. Za tebou. Fuck. Tak prý hodí, že mám na Sotrigence, nevím, budu věřit. Počkej, tam bude přesně, tak. Já jsem hodím záplnou tu. Minu. Kaž, Kropáně, bys nechajknul tady ten boštet. Už to prolomil, ne, by the way. Jedno to dáš, a to řeknu. Tak hekuj. Tak jako... Tak s tomu srovnat jedničky, jo. To bude rychlý. Stahuj do toho. Samozřejmě další minu. To dáš. Teď se tam otevřou dveře. Tak to byl rychlý hack. Který nám látí dveře. Kolegové. Eat this! Nabijím. Jau. Fuck. Oh. Dobrý. GG. Search and rescue. Tak se zavřu, tak ne. Tak to byla první část. Dramatické. Tady vidíte ještě XP, achievementy, všechno, co se stalo. Statistiky a zase jsou XP. Next. Tady je akční mapa, do které můžete kreslit. Jojo, nejlepší. To je pravda. Tak, fakt se to video líbilo a my budeme všichni pokračovat další, dramatičtější části a... Zase dobře a čau. Čau.